Strana 9, cvičení 2, před kterým je další žlutý rámeček, který si nejdříve prohlédneme. Tak co tady vidím? V horní části toho rámečku vidím, že je tady 1 miliarda třikrát a jednou je od ní odečtena. Odečten 1 milion, potom 10 milionů, 100 milionů. Tak jak to dopadne? Miliarda z milionů rovná se 999 milionů. Miliarda minus 10 milionů rovná se 990 milionů a miliarda minus 100 milionů rovná se 900 milionů. Tak a tady dolů zase použiju rozklad, ale ne přes desítku, ale rozklad přes 1 miliardu. Protože 3 miliardy 999 milionů plus 3 miliony. Ty 3 miliony rozložím na 1 milion, kterým doplním čtvrtý, čtvrtou miliardu, a 2 miliony mě zůstanou ještě dál. Takže 4 miliardy 2 miliony. Jazykolami to jsou 3 miliardy 990 milionů plus 30 milionů. Takže rozkládám na 10 a 20 milionů rovná se 4 miliardy 200 milionů a 3 miliardy 900 milionů plus 300 milionů rovná se 4 miliardy 200 milionů. Tak a teď se podíváme do druhého cvičení. První příklad zadání vypočítejte je 5 miliard 800 milionů plus 300 milionů. Co kdybychom si to znázornili? To by mohlo vypadat docela zajímavě. Tak, jakže to tam bylo? 5 miliard 800 milionů a teďka to jsou tisíce, stovky, desítky jednotky. A k tomu 300 milionů, jo. 300 milionů. Rovná se, tak znázorníme. 5 miliard, hele, bankovní šeky v hodnotě 1 miliardy. 3, 4, 5 a 800 milionů, takže 100 milionů, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. No a my k tomu přidáme 300 milionů. Tak přidávám 1, 100 milionů, druhé 100 milionů, třetí a pozor, tady se něco událo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tohle vyměním za 1 miliardu a ještě tady mám takhle 100 milionů. Takže kolik mám těch miliard? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 6 miliard. 100 milionů. Tak, zapíšu do výsledků. 6 miliard. 100 milionů. Tak, správný počet. No. Ještě si znázorníme to druhé. 1 miliarda 422 milionů minus 25 milionů. Zapamatuju si to, podíváme se sem, no peníze jsou pryč, ale psaní zůstalo, tak to si tady smažeme a 1 miliarda 422 milionů a ubrat. 25 milionů. Tak, jdeme znázorňovat. 1 miliarda 400 20 2 milionů. A mám z toho ubrat 25 milionů. Tak dobře. Takže začnu ubírat. 20 milionů půjde pryč, 10 milionů, 20 milionů a teď bych měl ubrat 5 milionů. Tak to není, nemůžu. Takže co já s tím musím udělat? Já musím vzít jeden 100 milionový šek, nahradit ho. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10 šeky. 10 milionovými a teď už můžu pomaličku ubírat. Nejdřív uberu 2 miliony, jeden druhý a ještě 3 musím uberat a to si zase musím rozměnit. Takže takhle a místo toho 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6,

je, tam jsem dokonce udělal čtyři nuly, takže znova, takže ještě tři nuly a ještě tři nuly. Tak, taky jsem se zaplet. Tak a teďka bych to dobře napsal do výsledku. Takže výsledek tohoto toho příkladu je 1 miliarda 397 milionů. Tak po třech nulách se to píše. No a další příklad zkusíme vypočítat úplně z hlavy bez názornění. 8 milion, miliard 995 milionů plus 7 milionů. Tak tohle se tady vůbec nezmění, takže tady si napíšu ty nuly už napřed. Tak, 5 milionů plus 7 milionů rovná se 12 milionů, ale je to o jeden řád výš, takže tady bude, když k tomu přidám jedničku, to je 10, takže tam bude 0, a ještě se zvýší zase 0, a tady se to zvýší na 9. 9 miliard 2 miliony. Tak, trošku jsem započítal já, no a teďka to běčko nechám na vás, takže prosím vás. Přerušte si video, v klidu počítejte. Až to budete mít opravdu hotové, správný počet nul, jako já jsem se tam přepsal. Tak teprve se vraťte k videu a porovnáme si řešení. Tak hotovo, tak jdeme na porovnávání řešení. Mám dobře, mám dobře, mám dobře. A teďka vy. První příklad. 1 miliarda 199 milionů. Jo? 3 miliardy 276 milionů. A pozor, 5 miliard 700 milionů 800 100. Tak, máme bezvadný. Jestli vám výsledky souhlasí, tak jsem moc rád.